Perfektní, vidím, že vidím, super. Tak, víš mě? Tak, teďka koukej na stůl, ať tam budu dávat pelínky a říkej jim barvu. Správně. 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 Zelená. Správně. Žlutá. Správně. Modrá. Dobrý, tak, to už je proměněné, tak, takže obrázky. Správně. Správně. Žába. No, a tady. Kráva. Správně. Tak, pojď tady ke zdi, pojď. Tady si stoupni. Pojď sem, kačko. Tak, Denisko, vidíš mě? Vidíš? Tak, rohou. Správně. Kráva. Správně. Správně. Ježek. Správně. Žába. Správně. Žába. Správně. Kůň. Správně. Hotovo. Ještě poslední tě dám. Ježek. Správně. Perfektní. Šipla. Tak, ještě si tady pojď začnout, ještě mi řekneš, ty nebudeš číst, tak já jenom tady takhle. Dneska ještě neumí číst. Písmenka už zvládne, ale. No, tak, dej si masku a budeš mi, jak ukážu obrázek, a budeš mi říkat, co na tom obrázku, jo? Tak, dobrý, tak třeba začneme tak. Tak řekni mi, co je tady na tom obrázku. Loď, a ještě na té lodi. Dobře, no, ten jeden dělá co? Takhle, správně. A ukážeš mi, kde mají záchranný kruh? Tam, správně. Hele, a jaká je ta plachta? Správně. A tam nahoře je taková vlajka, co to je za vlajku? Pirátská, veď? Super. A tady na tom obrázku je co? Letadlo. A co je na tom letadlu? Tam je sluníčka, veď? A jsou tam dva takový? Taky tajci, veď? Tajci. Tak. Teď se podíváme další. Tak. A popiš mi ten obrázek. Tramvaj, správně. A co tam je v té tramvaji? Pejsek. Kouzla. Myška je tam, správně. Správně. A vidíš číslo té tramvaji? Ne. Osmička, to nevadí. Tak, ještě tady mi pověš ten obrázek. Vláček, no. A je tam to vláčko. Nevíce, no. A jeden má co na sobě. Má něco na hlavě? Nevidíš? Ne, dobrý, tak počkej.